Vidíte tu krásnou proměnu z toho vampíra, z toho upíra zase do toho klauna. A přitom stejné líčení. Klaun. Trošku mám ty uši špičatý, jsem si nechal. Ježišmarja, špičatý uši. To budu mít každý telefon napíchnutý. Prosím vás, lidi, prej tady je zakázané fotit. Tak si mě vyfoťte s nástrojem. Mě tak často neuvidíte. Pozdrav z farmy. No klidně, foťte, já jsem tady. Tak to vidíte, to jsou koblížky, chodické koblížky, to je z farmy, no. A lopata, to je taky z farmy, no. Na to vozíme děti na lopatě. A právě když je zima, jako teď začíná být zima, no tak dáváme ty koblížky, to jsou takové zároveň tlumiče a zároveň těm dětem teplo na té lopatě. To je krásné pozorovat tu farmu, jak to žije, jak ty lidi tam pracují a předstírají tu práci s různýma nástrojema. To se mě povedlo, bohužel to neumíte ocenit. Nevadí. Jdeme dál. Jo, a teď pozoruj ty naše čeledíny. To je Tomáš a Martin. Rozumím. Tomáš, Tuček a Martin. Sládek se jmenuje. Tak já je pozoruju, jak oni si před to ustájí, tak odpočívají, tak sluníčko hřálo, teď měli ty lopaty a teď si začali pohrávat s těma koblížkama. Říkám, to není možné, co oni s tím umí, protože oni to dělají samozřejmě každodenně. Tak se říká, to musíte, pánové, to musíte předvést, čeledini moji milovaní, to musíte předvést manéži. No je, bolku to ne, ne. Musíte. Nakonec se dali přemluvit. Tak, pojďte, hoši. Pojďte, Martin a Tomáš. Pojďte. Nazdar, já tě vítám, manéži, nazdar, chlapče. Nazdar. Vem na chvilku tu lopatu, jaký je to rozdíl, no. To je jasný, to je rozdíl, co? Jak to drží. Byli jste už v manéži? Ani v publiku? Ach, jako kdyby jim doktor Žert vyoperoval hlasivky. Tak, hoši, ukažte, co umíte, jenom tak, jako tady lidem. Tak, jsme v manéži, ukažte, co s tím koblíškem umíte, no. No, no. Počkej, já ti ukážu, co umím zase já. No, jak jsem to hezky chytil. Tak. Kluci, převlečete, já řeknu celou pravdu. Převlečte se celou pravdu. Tomáš Tuček a Martin Sárek jsou mistři světa v takzvaném footbagu. Foot, že jo, to je noha, a bag je koblížek, který vlastně balónek, nebo pytlík. Takže oni vlastně žonglují nohama těma pytlíkama a my jsou mistři světa z Helsink, takzvané double freestyle footbag. Prosím, pánové, ukažte, co umíte.